tu je zvyšok flotily. Už sme u toho. Palba. Oveľa husté. Neviem, kto je kto, absolútne. Beru si černé plnění, ale pořád mi poznáte pod plekal ho to, no. Chceme rozbít ty dveře tady. Odkud střílí? Střílí z okna, aha. Ze zhora. A ze střechy. Běž dovnitř. Ale, tohle jsme tady chtěli jeden. Já jdem vpředu s odštětem. Jsi za mnou? Jsem já tady! Jo. Zase nemá někdo kousek jídla? Nahoru! Uta! No! Ježišku. Útok! Útok! Musíme ich zatlačiť. Ešte rýchle. Ja som sa sek. Tam silné žarce ideš musieť. Tak
fiber u sebe, potřebuji si opravit luk. Kouknu se, jak někomu dát ještě. Hej, tam je pod samostrělou, baby. Pod samostrělou. A střílí? No. Tak budeme pojďte za mnou. Ale teď můžeme zabít toho, tam toho. Jo, zabijte, já to říkám tady, já už jsem skočil dolů. Já. Aha. Je tam pod samostrělou. Já jdu zpátky. Poďte sa pripraviť. Počkaj, dostala som zásah. Daj do puch, daj ty. Je skýtený, dám se ho! Vypíču, blbý! Uvědeme! Sa nedá ťahať, au. Nedá sa dať nejaký lekvár? Nedá. To nevyzerá dobre. Nepoď! Poďte sa s námi, Tajo. Čo? Pekný výhľad. Děkuju, pojď se mnou. Nádherný. Na čo myslíš, keď také niečo vidíš? Nevidím. Nevidím. Jak nevidíš? Je tam osobu. Ja mám trošku problém s očami. Lebo som uvidel temnotu a už svetlo všetko. A kde si tu temnotu videl? Jedu radši, pozor. Na druhom konci. Za tými ľadovcami? Nie, nie, nie. A vidím, že to není uniklo. Vo svete mŕtvy. Detku. Ty si tam už bol? V lapasi. Mhm, bohužiaľ. A kedy? Ale bohovia sa rozhodli ma poslať naspäť. Fú, neviem, kedy to bolo. Máš rád rýžu? Ty si tiež viking? Som viking. Je to čižňa. Rýžu máme rád. Děkuji. To se dostala až k vám.
blížej sa. A mám... A je ten náš... Rukmeňový Flanagan, ktorý žil posadnúť, preto má takú bielú. No, mne sa to nepodarilo zohnať dobrú ryžu. Hej. Bacha, uniete. Vladu. Otevři a uň. Otevři a uň. Ježeme to sluchy. Môžeme to? Ježiš, fuj, tady on tady, tady chodí bez káhod, tady, no to je, ale hned tohle. Ideme jet. Asi to vypuklo, tak ja sa jdu na lodi. Toho teraz si zoberte odo mňa. A nejdeš do toho boje, tak bieš na pterodaktila, ale jdete na lodi. Pojdeme na event teď, takže. Vyražíme všichni na své lodě. Vypadni ty na háči jeden, vyhoďte ho někdo od... Uj, on je úplně na... Tak se drž. Za čest a slávu! Za čest a slávu! Vidíte! To bude konec? Já nevím. Ty máme pochopit, co se stalo, Tědo? No to ešte neviem. Poďte potichu, odvediem vás k svojej lodi, keď chcete. If you wanna live. Mám rukojmy. Dá sa zdvihnúť. Padla mi mrtvola. Vidíte ju? Padla mi mrtvola baby dole. Tak nenecháme ju tu nás pospát s vlkom a vranám. Kde je zvyšok? Kde je brambor? Zabereš ich ty? Jo, aj tam.
Potrebuješ niečo, nejaké meso alebo niečo? No, ja som v pohode. Tak sa idem obliecť. Bolo cťou s tebou bojovať. No dobre, no. Hlavne tie kalhoty si musím rýchlo zohnať.